Zdar, já jsem Josef a vítám vás u dalšího videa ze hry Jurassic World Aftermatch z VR hry. Minule jsme se dostali do této serverovny a teď budeme asi přímo pokračovat. Máme stáhnout všechna data, co najdeme s raptorama nebo s jménem tamté postavy, pro kterou vlastně pracujeme. Dobrý. Dobrý. Teď další data, to mě moc nezajímá, co to je. Tak. Jaký error? Ne já. Unlock server room A. Jo, tady. Musím odemknout místnosti serveru. Jen kousek. Tady. Oh. Můžu já něco zapnout, to bych ji odla. Bych odvlátil toho raptora. Jakýkoliv tlačítko, cokoliv. Ne, samozřejmě jde tam, kam já potřebuju. Šla doprava. Teď já hledám nejbližší úkryt. Hnedka vpravo dole. Ok. Ur. Jo, musím najít dvě věci. 100% mě tamhle to. Tady nechám tohle otevřené. Hop, hop, hop. Dobrý. Jeden mám. Ještě jeden tenhle stroj. Takže my vlastně teď spravujeme data v serveru. Další bude tamhle u toho červeného. Nic tam ale máme dostat. To je něco, co bychom mohli zapnout. Nějaká kamera, cokoliv. Ne. Jo, čau, čau, čau. Běž dozadu, prosím tě. Nevím, co že mě... Teď jsem ti zdrhnul. Čau, kámo. Já jsem... Nejsem možná chytřej. Dobře, nejsem rychlejší, ale jsem chytřejší. Tentokrát jsem přežil. Ne. Dobrý. Ten moment tam byl super. To nevím, jak jsem přežil. Ne, ne, ne. Dobrý. Já musím nechat, až ta odejde tam dozadu. Teď běž, běž. A ti další data. Zase jde tam, kam potřebuju, aby jsme šli. To dělá na schvál ten raptor. Kámo, já potřebuji projít.
Tamhle je stroj navíc. Pozor, jde sem. Tamhle vysunula se tam ta část a mě se teď něco potazilo. Dobrý, jsem byl, teď jsem viděl černotu, nevím ať vy. Do Bčka jít. Okay. Otevřeli se dveře. Nej, nevidím. Bych tady byl nějaký ty kamery, že odlákám, ale tady není nic. Nemůžu nic zapnout. Tady je. Dobrý, máme ji. Víme, kde je, to je důležitý. No já se nemusím. Tady vidíme. Dobrý, máme jeden. A druhý kabel je tamhle. Tamhle vidím, tamhle. Tam se musíme dostat. No ahoj. Dobrý, v poho. Nech mě tady. Já si jenom zajdu pro tamhle ten kabel. Ona je ve druhé místnosti. Já tu nejsem. Já vím, že jsem blízko. Úplně. Jo, tady mám udělat dva. Ještě dvě. A kde je to? Mobil, super. Ale kde? Jsou ty dvě. To je tady. Tady. Dobrý, máme jeden. Ještě potřebujeme jeden. Kde je ten poslední? To bude někde na druhé straně. Ale nemusí být tady, jako tady daleko zás. Dobrý, už jsem chtěl jít. Tady není nic, co bych mohl zapnout na odlákání. To je docela... No, ale je dobrý tvor, je to. Hezčá animace. Já ti tady budu muset čekat. Odejdi, běží nám, proč není. Dobrý. Jo, no, šel celkově pryč. Super. Já hledám. Jo, jsme blíž tady. Super.
Jo, běž do místnosti a běž tam, odejď se, běž se tam podívat, ne, jo. Mám to rysknout? No, ona chodí do té místnosti B, teď buď můžeme počkat, odejde do místnosti B, anebo to prostě teď rysknout. Neviděl jsem první. Aby tady bych měl mít dost času. Dobře. Teď mi se musím odsud dostat, takže východ je tamhle tím směrem. Čau, kámo. Nemůžu vystřelit. Vidíme, jestli budou nějaký zbraně. Stěla, že to nemůžeme přestručit. To bych přestručil i hned. Dobrý. Můžeme. Výtah. Jo, máme to. Teď už to bude zpátky do té provizorní základny. A můžeme tudy. Jak? Dobře. Jsme tady. No jo, jdu zpátky. Jo, tady je tady, jsme vlastně viděli, že přichází všichni tři. Dobrý. A teď bychom měli být, ani už nevím kde. Nevím, ale to je jedno, pojďme dál. Tunely? Ty vedou po celém ostrově, to ano. Raptory. Ne, potřebujeme běžet, ještě tady máme nějaký data. Bylo by zajímavé, kdyby to dobře nějak rozhodlo tu celou situaci. Další věci. Pokud to někdo čte, a já můžu pokračovat dál. Nemůže tady být náhodou lišák? Ne. Dobře, trochu poběžíme. Je to jsme tady. Tady na tom začátku. Jo, už vím. Atrium, super. Dobrý. Tak to se posouváme dost dobře. Jo, tamhle. Tohle je do toho. Oni jsou raptoři, dobře. A co mám udělat přesně já tady? Jak mám pomoct? Dobře. Ne, tady. Jo, tady.
Vypni to. They're gone. Jo, pak jsem to zapl. Ale vypni to. You can cut the sound now. Dobrý. No more excitement. I'm making the call. Mělo by to být vypli. He better still be there. Pojďme se udělat na toho plišáka. To je neviditelná bariéra. We got it all. Our No, co warning, šlo? the genome. Dobrý. Discussed with Miles. He feels that in order to offset the risk, further compensation is required. Lockwood Manor. No. We got everything from the labs. Send a goddamn boat. This is not my decision. You put me in an impossible position. If it was anyone else. A few years ago, I trialed a monitor lizard polymerase to promote parthenogenesis. You remember the result? Co? Samples are kept in cryogenic storage. I need Director of teď, Research. no. I can show you how to get it. You'd risk our lives for one raptor. This is so much bigger than you, than both of us. What I'm Jo, trying to takhle. accomplish Takže my is your zjistěneme. chance to make a real difference. To se mi vůbec nelíbí. To, že jsem ztratil signál vůbec. Nemůžu ani sem. Hej, něco s tím udělej. Signal lost. Doj, přichází. Asi jde asi. Samozřejmě, že raptory. Okay. Hey, is that a, what is that, a tape recorder? Wow, my goodness, that's vintage. You know, there's a new device now called a smartphone. Smartphone? I don't carry one. I like meeting face to face. Yeah, well, I certainly appreciate that. What if you need to make a call? You know, you're trapped. It's life and death. What are you gonna do then? I'll survive. To neříkáš všechno. Jurassic World. Hey, so what do you do? Oh, Mia Everett. I'm a journalist. Yeah, from the badge, I thought you might be starting at the park. There are some geneticists who want to make the world safer. Surely you'd want them on the inside, in control? Yeah, and that's. Tohle se mi hodně líbí. Víc se tady ukazují postupně ty. Control is anything other than a variable in a system. That inherently defies it. Hey, maybe you could interview one of these geneticists. Ask them how safe they'd feel trapped and alone with talons scratching at the door. Jo, to je teď. Sorry. Bad habit. Are you okay? Píši co? Ne, my pokračujeme. Yeah, just. Say one scientist was determined to make a difference, to change the world. What would they have to do? The de-extinction of the dinosaurs wasn't the result of one person, not Masrani, not even Hammond. It's the result of a society, a system that lauds technological progress above its own survival. A journalist, she says. Miss Everett, who are you really? Ano. Že to zastaví tam. Jo. A lidi,
tohle si už necháme na příští díl. Já doufám, že to je nějaký časový omezení. Dejte like na tohle video, odběr na tenhle kanál a my se uvidíme u příštího videa. Zdar.